Ahoj, zdravím vás na Small Group. Dneska jsme procházeli téma odpuštění a smíření. A stručně můžeme říct, že se to týká dvou věcí, nebo máme na výběr ze dvou možností, buď to odpustit, anebo neodpustit. A Bible nás vyzývá k tomu, aby jsme měli postoj lásky. A v 1. Korinským ve 13. kapitole se píše, že láska se nevychloubá ani nepovyšuje, není hrubá, nehledá svůj prospěch, není znětlivá, nepočítá křivdy, není škodolibá. Je to taková hezká meta, postoje k životu, ke který se můžeme dostat. A někdy můžeme přemýšlet o tom, co ještě odpustit a co už neodpustit. A nastavili jsme si takovou laťku tím příběhem o africké ženě, která odpustila, prominula vrahovi svého syna. A například v knížce od Billa Hybels se můžeme najít příběh, kdy teenager z blbosti udělá v Americe ženě takový zranění, že ona stáví několik měsíců v nemocnici a poškodí to na celý život. A ona potom, co po několika těch měsících odejde z nemocnice, tak u soudu toho kluka obejme a říká mu, pokud je tahle situace při mně být lepší, tak ti odpouštím. A my si podle toho můžeme posunout trošku tu naší laťku toho, co ještě se nám chce odpustit, nebo toho, co si myslíme, že je dobrý odpustit. A možná obdivujeme postoj tady těch lidí. Máme teď v životě nějakou situaci, kde se můžeme zachovat stejně. Kde se můžeme zachovat jako ty lidi, u kterých si řekneme wow, tak ty museli sebrat hodně síly, aby tohle to dokázali. A i my, i ty, i já můžeme možná právě teď zkusit udělat rozhodnutí, že to, co nám leží v hlavě, nějaká ta situace nebo člověk, takže mu zavoláme nebo se s ním setkáme a řekneme mu odpouštím ti. Mám tu dvě otázky, které můžeme společně probrat na minigroup, takový inspirativní. První je, víš o někom ve svém okolí, kdo žije postojem lásky, komu to s odpuštěním fakt jde, kdo umí každodenně procházet životem tak, že nechává věci bejt, hází je za hlavu a žije s úsměvem. A můžeme si i za druhý promluvit o tom, co jsme zažili my sami v minulosti. Co jsi dokázal odpustit? Co ti bránilo? A co jsi nakonec překonal, jak jsi to dokázal, že jsi to odpustil? Čau.